Takže čus lidi, já vás zdravím a vítám vás u již 112. Let's Play ze hry Shakes and Fidget. A dneska budeme splachovat na 23 a já doufám, že konečně prolomíme moje štěstí v uvozovkách. Jenom protože mi ještě už nepadl epic z Vecka, jak to bude tak dlouho, měsíc, dva? Možná, že i díl. Takže já doufám, že nám to dneska konečně padne. Hodíme tam epic, tady tu krásnou čepku a potom bychom si mohli zkusit sundat nějaký podzemka. Jak můžete vidět, 150/200 aury a já to nebudu natahovat, už jsem kliknul vedle. Prohra jsme dostali něco, ne, potřebujeme třeba kouzelník. Hej, jo, kouzelník, já jsem si to splet. A tak jdeme na to, je tam epic, není tam epic. Nečekaně jsem epic opět nedostal. Ale já už jsem si zvyknul, že mi prostě z toho prostě ty vecka nepadají. Epiky z vecka samozřejmě myslím, mi prostě nepadají. Ale tak co se dá dělat, že jo. Tekon jsem tady sundal tady toho nějakého mimozemšťana a já bych sem možná zkusil vulkanického ducha. Ale to je 170 var a vůbec ho nedávám. Pekelný mimozemšťan je 164 a průzkumník. A tady máme 160 průzkumníka, škoda, to bylo kousíček. Já si myslím, že bychom ho dát mohli i down. Zase jsem dostal zpátky tu tům. Víte, co myslím, masku, takže si ji určitě nasadím. A teď teda toho pekelného mimozemšťana, já si myslím, že by padnout i mohl. Protože jste viděli, že opravdu kousek chyběl a epický štít. 128 všechno, o trošku jsme si přilepšili, což je paráda, zase máme něco do vecka. A to už jsou dvě podzemka dneska, takže je docela pěkný a hnedka dva epiky. A jak jsou na tom ostatní vaři? Tady je Maninwork, to je 121, já má 78, jo? Já mám 77, aha. To jsem trošku v pozádu, ale tady už jsou trošku jiný levely než jsem já, 130, 130. Časem je dorovnám, doufám aspoň. Takže Bigfoot, asi Bigfoot, no. A pod ním je tam asi Don Kapištou už, co? Ale, to je špatný, to je špatný. Možná, že bychom mohli zkusit i takhle třeba, toho Bigfoota, ale OK, no, já si myslím, že bychom i mohli ho dát a down. Paráda, krása, já jsem už ani nedoufal, že ho dám, ne, tak ještě strašidlo je tady nějaký. A to je kouzelník, takže nasadíme epiky, všechno a hezky takhle bodky a já zkusím ho sundat, škoda, a down. Paráda, 128 jsem. No, mně se tady začíná docela líbit na té 23. A teď už je tady ten můj Don Kapiš, tak jsem o něm mluvil, mimozemec. Tak jo, mimozemec, to je zase další kouzelník, takže na ně určitě mám, si myslím. Tak pojď, ukaž se. No. Dobře, asi je už trošku silnější. Můžeme zkusit dát jednu věc na sílu, 245 a bude lepší. Zkusíme to takhle mimozemce. A je down. Haha, paráda. 80 podzemek. Krása, krása. A drak šílenství, toho už asi nedám, ale tekon teď můžeme zkusit to vulkanické ducha. Když si nasadím obě ty věci na sílu, tak bys mu teoreticky mohl dát, ne? OK, možná, že i ne. Já bych jsem třeba, no, asi ne, no, on je silnější vodost. Don Kapiš to každopádně, jo, tak to je var 174, ten určitě nepadne. A drak šílenství, to je taky var 172, no tak to je jako na řadě ten, jak tak koukám. Můžeme zkusit ještě sílu 240 místo prstínku, super, aspoň mi padla výdrž, ještě jedna. Výdrže mám docela málo, včera jsem ji zase hledal. Vulkanický duch, ale... Ten je docela silný, když tak on nezbylo úplně moc životu. OK, asi ho nebudu pokoušet, protože zase nemám tolik hub. Tak jo, už končím, protože on je fakt dobrý. Tak, nasadím si zpátky prstínek, nenasadím si ho zpátky, jo, nasadím si ho zpátky. A pak si nasadím tohle a dostal, co jsem ještě dostal za epic? Jo, ten štít, jo. Tak, takhle si to nechám, takhle jsem spokojený. Já se jenom přečtu. Takhle, udělám si reklamu. A arenka, zkusíme tady nějakou arenku na nějakého průzkumníka, protože jsem se docela hodně zvednul a já si myslím, že skoro už by to bylo i na tu top 30, určitě si myslím. Třeba Klementínka, to je od nás cechu, koho tady má nějaký menší level tady, Shizune. Mám na konci možná i o trošku lepší staty, ale bohužel to asi nevyšlo. Do cechu. Tak. Tak, dokonce vás Veny i pozdravuje a já bych se podíval na tu S22, tady jsem taky nic neházel, takže já tam hodím tyhle něco na štěstí rukavičky a padlo mi co, síla 411, no, že bychom si zkusili dneska dobromyslnou vílu, nebo co to je. Tak, takhle nejdřív zvýšíme úroveň, ne, Vara tady má slušný epik a Duflipná Kunigunda takhle a v tom případě tady to nepotřebujeme. Tady nic asi nepotřebujeme, obratno 416, já už si nechám, já ještě nevím, kam by to chtělo na epic event, protože já bych jsem rád na té 23 protočil třeba 500 hub, to by mi úplně krásně stačilo. A teď na S22 bych jsem chtěl zase full trojstat. A někam se posunout, protože trošku bych sem chtěl dohnat Kiphera, nebo aspoň Domiho. Oni si mi samozřejmě aspoň trošku útočí, protože oni dají takový 3 podzemka. Já si myslím, že Belzebo se ještě oni nedají. Pokud to nejsou úplný magoři, ale... No nevím, no. 2 podzemka by asi dát mohli a já by se mi mohl dohnat aspoň o těch 8. Přece jenom nejsem žádnej nějaký trapák, že jo. A já teda tady na 20 něco udělám to, že si dám 13 zubek asi do cechu, nebo co s nima, že jo. Tady nemáme žádný elíky, ale pozor, padl nám dokonce na sílu. No co se stalo? A dokonce ještě střední na výdrž. Dobře, dobře. Docela lucky. A ještě takhle, a tady ten teda prodám. Síla 300, no to je lepší, tak si nakoupíme rovnou nějaký náčiníčko. Síla 312, to je taky lepší, tak to si taky koupíme. Síla 308, to je taky lepší, tak to si znovu překoupíme. A jinak slovo překoupit, to jsem zrovna jako vymyslel. Protože jakože koupit, že už jsem to koupil a jakože ještě jednou znova. No prostě my logic. A proč jsem tady na tom skoro úplně stejně? 46, no. Takhle by jsem byl nejlepší určitě. Tak jo, vulkanický duch, Polo, ale tady ten pekelný mimozemšťan by tady neměl být, si myslím teda. Tak ten mě docela dává, 314 a já mám 266, tak tady bude chyba asi. Štěstí, škoda, to bych chtěl na sílu zbraň. A nebo aspoň něco o trošičku lepšího. Síla výdrž. Jak lze darovat, tady mám 494 hub a ona mi prostě nepadne, síla 316, tak ještě takhle a pojď, zbraň na sílu, ne, už ani nepadají ty zbraně, no tak jako, no jo, no, tak to je pak těžký hrát, ale když mi nic nepadne, výdrž 300, tak aspoň že takhle. A teďkon mám jednu houbu a dám ho a dostanu epic gun. Tak aspoň, že tak. Dobře mi, krásně mi to vyšlo. Tak a tady to můžeme hodit do vecka. Ty rukavičky samozřejmě, myslím. Tak, hodíme tam rukavičky a tady to zahodíme. Protože nic si nebylo, natáčím 10 minut, ok. To máme ještě chvilku času. Tak a tady tu výdrž asi rovnou můžu zahodit. Ale tak dobře jsem udělal, že jsem ji nakonec vytočil, protože docela lucky a já jsem chtěl ty hobby dát sice do cechu, ale tak ono 102% bonusy je docela dobrý. Můj cech je teda jako až na 66. pozici, což je strašně špatný, byli jsme i 5. chvilku, ale pak už ne. Jo, já jsem si tady otevřel ještě z 23 německou s tím, že bychom sem šli taky. Na lov nějakých podzemek, jak koukám, tak tadyhle to určitě můžeme zahodit. A síla 196, to si taky můžeme nandat. Co tady vidím? 107 všechno. Ale bohužel. Ale kvůli tomu jsem to opravdu neotevřel, já jsem si to všiml až teďkon. Že mi tady takhle padlo to. A dokonce tady budeme splachovat už brzo. Tak, já to udělám takhle a můžeme si zkusit pár podzemek. Zkontroluji ještě tohle. Jo, nemůžeme si zkusit pár podzemek, protože nemám vůbec žádný elíky. Tak, výdrž. Štěstí. A ještě sílu. Tak, come on. Dobře, koupíme ještě jedno štěstí. Ještě jedno štěstí. No, chtěl by to taky štěstí, ale doopravdy. Tak, super, máme i tu. Škoda, že nepadnul za goldy. Ale tak, ještě si kouknu tady, jestli, kolik padají zbraně, 220, já mám 176, ježišmarja, to je zase strašný úplně. A zase mi nepadají ty zbraně, tak, dobře jsem to zakřikl. Já tady prodám něco, tak tady to je za nejdráž, takže takhle. Musím si aplikovat ještě tadyhle ty v nenápadné knížce. Takhle. Zkusíme trošku naladit staty, nebo aspoň trošku tu sílu. Malinko. To je hned, takže... Wait a moment. No, tady je to rychlý naštěstí, já mám... můj základ ve výdrži je hodně vtipný. Když mám tadyhle 14 000 na síle a 182 na výdrži, to je zajímavý pohled docela. A dokonce ještě obratnost a inteligenci za stříbrňáky moc hezký. Tak jo, na to kašlu. Tak jo, zkusím ohnivýho štíra. 112 a nepadne, 106 sem, aha. Tady máme 122, taky nepadne. Zelenkavý gremlin je 118 a padne. Hej, tak to je docela logic. Jedovatý drak nepadne opravdu. Ohnivý štír? Ne jo. No já jsem si myslel, že teda ohnivý štír mi padne a nakonec padlo, paráda. Ohnivý bazilišek, to bylo těsný, to bylo hodně těsný. A zase, to je prostě moje štěstí, klasický. Ohnivý bazilišek mě tady dobře trolí a nakonec padnul. A bohužel padnul jenom štít a já si ho nasadím, protože ten je dost lepší. A ještě ten jedovatý drak by měl padnout. Jo. Co to tady vidím? 222 všechno. Paráda. To už je dneska druhá Epic Gun. Tak jo, zkusíme Králosauru, se to je 130, myslím. Zkusíme Lávohruda. To je ten. To koukám kouzelník. Já si myslím, že by se ho měl dát. Jestli nedostanu nějaký zákeřný kritik. Teď jsem to dořekl a teď jsem ho dostal. Paráda. To jsem přesně chtěl. Ale... OK, nevadí, dobře, fajn. Kudneme se, jak si stojí tady cech, který jsem hodně dávno před rokem a půl založil já. S úplně jinou postavou, která mi pak byla odcizena. Nechci říkat kým. To by nebylo ode mě fér, ale vím kdo mi ji odcizel, ale každopádně jmenuje se Krubik VCZK level 200. A je na ní darováno asi tak kolik? Cca tak 10 000 a z toho je grif na nějakých 1000 dní, myslím. Minimálně 1000 dní tam je určitě. Tak jo, fajn. Já si myslím, že pro dnešek, nevím, kdy máme